známé figurky pražské galérky? To je přeci von. Doufám. No jo. Co tady chceš? Přišel jsem ti poděkovat. A nešťastná láska, která končí vraždou. Jménem zákona, otevři, policie! Co se děje, pánové? Hergot, kasařský náčiní. Pan Pěnička? Jo. Případ, který řeší samotný Rada Vasátko. Ta holka hodně ví. Víc, než si myslíme. Máme zjištěno, že ta kasa v Legiovance byla rozpáraná tímhletím vaším vercajkem. Pěnička a Parablíčko. Poprvé na CS Filmu v neděli ve 20:00.